nejčastější bolest hlavy mají ženy v Mladé Boleslavi. A jelikož pak chlapům chybí vypití, jsou téměř neustále vypití. Takže když si to tady pěkně zhrnem, dneska si s ničím nezadají s Brnem. Ale když jo, tak stahuju roletu, protože navštěvuju ty vermi very, very special stránky, kde ten řízek bez romantiky, bez obalu a bez trouhanky to tam dává. Je to řízek přírodní. Ona je fritéza závodní. Jestli jste čekali porno, tak to ne. Brno slemové finálové, Brno není porno. To není sako, pako, mrkvička, babička. Co je to slém? Slém je jakési slovní tržiště, které se mění na hřiště dvakrát tři minuty, kde hrajou prim povětšinou básníci postižení absolutním rýmem. Taková naše malá, ale o to milejší paraolympiáda v českém jazyce. Utvořil bych militantní frakce básníků. Chodili by po světě a všude by násilně šířili poezii. Jo. Města bych bombardoval patetikou. Loďstvo bych utopil v romantice. Šili bych do vás jednu poetickou bezpláštěvku za druhou. Rval bych to do vás. Český pivo, na světě nejlepší. Český holky, na světě nejhezčí. Česká zručnost, jinde se nevídá. A český dráhy, hamba povídat. Byli to Češi, ty co vymysleli lodí šroub, taky plaskosvod. A když jdem dál a hloub, jen díky kontaktním čočkám vidí celý svět naše tunely. Náš ráj to na pohled, jsme národ Masarykův, národ, když žil hus, není lehký, bejček jen si to Němčou reskus. Jsme pracovitý, pravdomluvný, nekoušem, a do sněmovny volíme si komouše. Jo, my jsme Češi a my patříme do špičky, chytrý hlavy a zlatý český ručičky. Světová třída, jo, my jsme top, a kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Jsem Helenka Vondráčková a každej to ví, že ještě 40 let vás budu strašit všechny Silvestry. Že ještě 40 let budete poslouchat mý hity. A ať budete dělat cokoliv, vždycky budu natřásat svý kýty. Protože i když je mi 60, teda prastě, co to kecám. Pořád mám docela hezkou pleť a docela na tom jevišti plesám. A když jsem ztratila tu barvu, zajdu si do solárka, něco do sebe narvu. Ve školce to byla paráda, v pískovištích bábovky a drogy, pogo při konfliktech s pogy, v kostkách legami si naháněli ega, vzory jako krakonoš, pažout, segal, superman, batman, spiderman, holman, žalman, toto je oneman show! Jde o ajzlu. Nezajímá, vůbec se vám nehodlám přizpůsobovat, nikdy. Já jsem ten, kdo tady určí atmosféru mýho slemu. Cože, ty se chceš smát? To nezajímá. Zdravím dvacátka, Bohdana, všichni jsou tady. Když přijdu na slem, jsem střízlivý. Nejlepší taktika na ženský je nezájem. Básníci jsou vožralí a jedou strašně sračky. V zákulisí nad tím kroutím hlavou, myslím na madla lásky, nejkrásnější kočky, Máši. Slem Chucka Norrise a neb Slimátor 3000. Ve stručnosti popis Bondyho tetování, jeho obrys jako z plechu tovární výlis, chlap a chlupy, smrad, spad, strach, stlap. 3 minuty s Chuckem každé ráno a soupeři mají z tebe v kalhotech nahnáno 180 sekund na jeden dech. Natočíš si diváka na prst a oni dují
křičí a řevem se ondulují.